Páně Duklok přehnal svoji reakci na Girl Talk a dostává za to strašnou bídu. Tak se schválně pojďme podívat, jestli jsme tady v chatu boomeři, anebo jestli máme ještě aspoň trošku zdravýho rozumu. Pojď Dukloku, per to do nás. Ale mám zase na... Čoká, hodně otevřený Girl Talk. Rovnou asi můžeme začít první otázkou, která zní, jak často mastíš? Roman rozhodol, že dnes sa edukujeme v ženách. Že masturbace u žen je podle mě stále dost tabu téma. Čo není moc inač. Pokud vím, tak to jsou schopni. Já teda taky si nemyslím, že by to bylo tabu nějak jako úplně extra, víš? Že by to... Ne, dobře, okej, asi teda je, no, když to říká holka. To prodávat za 60 korun na OnlyFans, takže už to není až tak tabu. Mně to už nepríde také tabu, jak kedysi. Dneska mám pocit, že celkovo ta sexuálna výchova a celkovo veci ohľadom tohto jsou také otvorenější jako v minulosti. Doslova a do písmene jsou pryč doby, kdy ti pan farář řekl, kdo se osahává, půjde do pekla a bude mít chlupatý dlaně a já nevím co, takže jaký tabu? Není, že? Zase ale nerobte to na verejnosti, hej. To jako zase neznamená, že to není tabu, že si to nemáte nechat pre seba, veš. Tak keď si zpíváš fyzio pesničky, veš, že chápem, ale doma to radšej. Dobře, já to hodně záleží. Mám období, kde je to opravdu každý den, potom třeba 2 týdny vůbec nic. Myslím si, že už jen tohle hodně souvisí s tím menstruačním cyklem. Já teda nevím, za co Duklokovi naložili, ale v mém případě už teď se toho dozvídám víc, než bych chtěl. Já chápu, Girl Talk je úžasná věc a já se zeptám žen tady v chatu, jestli vám přijde OK, že se dozvídáte jako takový, řekl bych, hodně soukromý informace. Nemohla len prostě odpovědat, proč to tak rozoberá? Díga ona, jo, ale musí být 8.01. Tím, že mám přítele a bydlím s ním, takže nemám tak zapotřebí se uspokojovat sama. Čavo sa jej proste spýtal jednoduchú otázku a ona ti povie, že všetko, no mé biológiu vysolí. A ešte aj jej osobný život, to je super. Každopádne neříkam, že sa to nedieje, kolikrát on je třeba v práci, ja teďka pracuju z domu a niekdy mne... On je třeba v práci a ja zrovna dostanu chuť, tak si dám rukodílo, zahraju si na klavír, zaklikám si na myšku, jasne? Je to proste chytné. Kamo, dobre, už veď iba odpovedaj, kurva, prečo? Prečo mám detaily? Ale jako je fakt, že já zjišťuju, že lidi neznají něco jako je normální odpověď. Jak často si to děláš? Jednou denně. Tečka. Ne. Ne, tak jasně, to by nebyl content na 15 minut, kdyby tam 2 minuty nerozebírala, jak moc mastí svoji frčku. Kdy jsi poprvé mastila a kde? Nikdy bych neřekla, že tady tento příběh budu vyprávět někde veřejně, ale... Jak jako ne, šekt. Hele, ale jako maštění je takový univerzální výraz, to je... Protože jsi zmaštěný jak papír odsekané, pak mastíš, já nevím, tyjo. To... Já už jsem starý na tyto věci, hoši. Já už jsem fakt starý. Já už jsem dať iba prostě ascendanta vo Valorante a už jakoby... Sa mi nechce na tým násilu vytočit, ale vytačit. Já taky přemýšlím, že bych si radši teďkom rovnou zapnul Guild Wars 2 a dal si pár eventů, než poslouchal tuhle tu buchtu, jak vytahuje celý svý soukromí. Začává to malinko, jako cítím, že tu na... Víš, že... Je se mi otvára pečať, víš, jak Narutovi. Pamatujete si, jak jsme chodili do školky a vždycky po obědě tam byla taková ta pauza na to, abyste si lehli a... Nie, nepovie, že v škôlke, nepovie. A počítám, že svým oblíbeným plišákem. Roman, čo si mi to poslal? Upřímně své dětství mám dost takové rozmazané, takže si nepamatuju. Ty máš rozmazané dětství, ale pamatuješ si, že jsi to dělala ve školce. Mně přesně jak to... Rozmastěné. Přestaň. Dobře, tohle si bylo vtipné jinak. Jak na to reagovali ty učitelky tam a tak, ale... Jak jako reagovali na to učitelky? Choď do p***, Roman, čo to je? Jak jako reagovali na to učitelky? To je troll, presne, to je troll, to ona si vymýšľa. To není real. Jo, tahle vzpomínka mi proste odkvěla v hlavě. A prosím vás, abyste si nemysleli, že jsem si tam ve 4 letech někdy ve školce proste strkala dovnitř. Dobré už, čo to je? Jsem ani nevěděla v tu dobu, že je to něco jako špatného, i když jako není, ale... Šarka, že tak to jsem zvědavá, jak nám toto pomůže. Nechajme uvarit ještě, jsme v 2. minutě. Si představ, že začapu prostě ty učitelia, ty vychovávatelia v té školke, že toto robí a ona. Příjemné. Mě by zajímalo, jak toto Roman objavil. Čo musel dát do toho Google, že mu to vyhodilo? Já si myslím, že to bude průměrný girl talk. Akorát od nadprůměrné, velmi výjimečné dívky. Co ten chlapec stvára po těch internetoch? A ono to ani nebylo nic extrémního, jo? Třeba jsem se jenom prstíkama přejížděla prostě nějak po okolí a bylo mi to příjemné. Ne?
Já nevím, jak teďkom reaguje Duklok, protože mám zavřený oči, ale... Jo, ten jeho pohled jsem čekal. Já jsem čekal fakt nevinnou, jakože jasně malinko, nějak okrajovo spicy, ale ne, že já dostanem normálně, že audio knihu o masturbaci. To je jako default dnešních holek, nebo... já se bojím, že no, my se nesmíme nikdy rozvíst. Já jsem jinak ztracený jak Goro před Tokiem. Nebo něco naopak ne a přijdete na to. Chápeš, že ona má valid pointy vo veciach a do toho dá úplně ž... Ale robí to jako tým pádem asi dobré, lebo už jsem v 4 minutách a má zajímá, že čo povie ďalej. Spousta otázek ohledně prvního sexu, kolik mi bylo let, a jak to probíhalo, jestli to bolelo. Kamo, keď to začne teraz detailně opisovat, já to vzdávám. Na čo já se mám... A zase tady Duklok dostal bídu, úplně nechápu. Jakože není dost otevřený a že si myslí, že něco patří do soukromí, OK, OK, tak to můžeme dostat bídu oba pětně, prosím. Šup s tím do komentářů, dislikey. A nadávky. 3, 2, 1, 1. Trápiť more s videjkami. Na čo má Roman strihať reakce? Však my môžeme robiť story timey. A čo? Můj první sex proběhl v 18 letech a bylo to teda z mojí strany nedobrovolné. Hle, po té školce tomu úplně nevěřím. A teďko mi ještě Borka řekla, že vlastně byla... Takže ten klub mě znásilnil. Může vám být asi jasné, že tím pádem to bolelo opravdu hodně. Protože... Prečo tam dala tu silly goofy hudbu? Prečo ona prostě ti povie něco úplně, že čo není vůbec sranda? A pustí tam funny muziku, no. Za to dá silly goofy music. Včera jsem bol pozrieť muzeum holu. Bol som sa pozrieť, ako prebiehali veci v k***čných taboroch. Nebol to pekný pohľad, bolo to naozaj srdcervúce a bol by som rád, keby som to nevidel. Ale zároveň by som bol rád, aby to nezmyslo z histórie, aby všetci vedeli, že sa takéto veci diali. Chápeš? Chápu, no, jasně. No. Prosím, p***, to je strašné. No potom ale do mého života přišel Kuba, což je můj nynější přítel, jestli nevíte, a už jsme spolu nějaké 2 roky. Jsem měla z toho nějaký posttraumatický syndrom. A potom vlastně, i když to Kuba dělal, a i když byl jako strašně citlivý a na všechno se mě neustále ptal a chtěl, abych se cítila příjemně, tak stejně jsem v jeden moment místo něj, místo Kuby, jsem viděla toho muže, který mi to udělal tehda. Jak probíhá první návštěva gynekologa? Jakože tato další otázka je dobrá otázka, zajímavá otázka. Já pro holky určitě, pro holky důležitá, nebo důležitá, zajímavá a řekl bych informativní otázka, ale... Tak záleží na tom vždycky, jak to podáš ještě, že jo? Dokáže mať zajímavou odpověď. Já se bojím, čo má tam čaká. Ta se vás ptá na nějaké otázky, potom vás pošle buď to do nějaké koupelny, anebo za nějaký závěs, kde se buď to vyslačete úplně, anebo se vyslačete jenom kalhotky, pokud máte sukni, což by the way mega doporučuju, já vždycky chodím ke gynekologovi v létě, anebo na jaře, kdy není taková zima a můžu si tím pádem vzít sukni a potom mi stačí, abych si fakt vyslékla jenom ty kalhotky. Ale jo, asi... jako dobrý, tady bych řekl, že to je jako třeba docela dobrá rada pro holky a tady úplně jako Duklokovi teďka nerozumím. No OK, pojďme dál. Proč to? Ale tak jako... Dušané. Tak to je jako, když se zeptáš, jak jít poprvé k holiči, tak si vem tu největší čepici a nesundávej si ji, víš, ne? Tak jako... Chápeš? Toto možná bych řekl, OK, dobrý, to je takový trošičku spíš nepochopení ze strany Dukloka, to info beru, vem si sukni, je to jednodušší, nemusíš si sundávat kalhoty a tak dále, jako cajk. Vem si, že to je info pro holku, která třeba fakt jako na gindě nikdy nebyla, tak zatím za mě jako dobrý, zatím nejsem takovej boomer jako Duklok. Sa naučím něco, veš, budem edukovaný z tej ženskej strany, že můžem viacej s priateľkou akoby... súcitiť, keď ide si zažívat nějaké konkrétné věci, alebo čo, veš? Ale já normálně mám traumu 2. Každopádně není se čeho bát, já vím, že ode mě to zní asi trošku ironicky, protože já jsem ten člověk, který vždycky, když mám nějaký takový termín, tak tam stresuju už měsíc dopředu, ale ve finále... Nevyzeráš jinak. Já by som normálně z tohto videjka povedal, že čajka v životě nemala stres. V životě. Dojde takto tam na tu gindu, veš? V životě nemala stres. Není. Není. Ale ono to trvá tak 5-10 minut. No a začínám možná trošičku chápat, kde Duklok dostal od komunity bídu a za co. Ale jako, hele,
Takhle, co se týká prstokladu, tam si myslím, že jsme dostali víc, než bylo potřeba infa. Co se týká tohodle zrovna o té gindě, tak mě to přijde docela OK a řekl bych pro spoustu mladých holek, který půjdou na gindu poprvé, to může být dobře informativní, takže v pohodě. Ale je to jako celá návštěva té doktorky nebo doktora. Rozhodně to není tak, že by to hrabání zpravidla trvá fakt jenom pár vteřin, maximálně třeba, já nevím, 3 minutky, ale to u mě to trvá ještě díl, protože já právě nejsem schopná se u toho uvolnit. Protože to funguje samozřejmě stejně jako u toho prvního sexu. Aha, čiže návštěv, okej. Okay. Sekundu, iba si toto zapíšem, dajte mi sekundičku. Gynekolog dobrý. Rovná sa prvý sex. Dobre, no tak najbližšie, keď bude šarka na gindu, tak týpko. Jsou po případě, co to značí. Mě takhle to bříško dole bolelo po každé při jedné poloze a proto ji už ani neděláme. A to bylo, že vlastně kluk je normálně nahoře. Dobrý, tak zase jo, tak zase už dostávám moc infa, který nemá ani nic společného s tím dotazem, jaký to je poprvé na gynekologii. Dobrý. A já ležím dole, jakoby misionář, s tím, že kluk je jakoby na kolenou a neleží na mě vyloženě a já mám... A kdo se na to ptal? Mám ty nohy nahoře a on mi je drží. Dobře. Teraz poviem ako kolega. Ja tejto čajke poradím jednu vec. Pumpuj tieto videjka, kým môžeš, lebo toto bude, že na červený, žltý dolar určite. Ty to pumpuj, kým to ide. Lebo toto poje do chuja. Toto keď som uploadul ja, mám strike. To je bez debaty, mám strike. To si nemyslím, to bych úplne neřekl, ale dobře. Protože ukazovať vám to fakt nebudu. To je ináč halus, lebo málo si to vysvetlila, podľa mňa. Ešte k tomu. Jako za mě mluvit o něčem určitě není na strike, tak není to žádný rasistický vyhrožování, není to žádný sebepoškozování. Dušané, tyjo, hej, borec, já si myslím, že... Hele, ty jsi to vydala, nemáš strike. Tak co tady kecáš? K tomuto tématu je tady otázka, jestli si intimní partie holím pravidelně. Ne, jenom když je tam buše jak vyšita. Já rozhodně nejsem perfektně oholená, prostě každý den. Moje kamarádka se mi kdysi svěřila, že si to, hej, nevím, jestli to správně, jestli si to depiluje nebo epiluje. Asi epiluje, že? Jako takovým tím strojkem. Dovedeš se představit? Já úplně ne, tyjo. Den a celý týden. Já mám tam dole opravdu... Prečo vím o něj prostě víc, než by som mal? Chápeš, mohla to normálně nějak okrajovo pre babi urobiť, veš, že pre malé babi, čo sa hambia rozprávať s rodičmi, keď sa môžu anonymně spýtať. A ona normálně, já vím celý jej život. Po 12 minutách já vím všetko o něj. Čo som ani... Já vím ještě o jej frajerovi všetko. No, ještě jsem bruneta, takže jsou tmavé a... Chápeš to? Už si to... Ale veď, nehaj si aj pre seba niečo. A ideme sa pustiť do tématu menstruace. Sú tady otázky, v kolik... Tak tady musí Duklo karanit mrtvice, tím jsem si absolutně jistý. Jo, to už nerozhýbe. Ten bude tak půl roku tahat nohu, než proběhne nějaká rekonvalescence do původního stavu. Já jsem to měla poprvé. Já si... už to... Jasně. 100%, kámo, já nevěřím tomu, že toto... Mně to přijde takový trošičku, jako jasně, pro nás muže, to asi nebude úplně jednoduchý poslouchat o těchto těch ženských věcech, ale já si zároveň s tím nemyslím, že by bylo úplně jednoduchý pro ženy poslouchat o našich věcech. Chápeš? I my máme své věci. Jaký úchop máš, aby to šlo rychle? Jo? A třeba různý starosti při vyměšování a problémy a tak, jako já si myslím, že ženám by se to poslouchalo stejně nekomfortně, ale tadyhle, když se koukám na Dukloka, tak bych jsem starší než on. Tak já to zvládám kousek líp, tyjo. To vo veľkom pozerajú babi, jasné, že v komentároch nejaké sú, ale toto fakt kúkajú chlapi. Toto fakt kúkajú chlapi a sú, že najprv, že a mám, že brother, Brother, vlastne nevyhodí na veřejnosti, jaká byla tvoje reakce a co si udělala. Mně se několikrát stalo na Gimplu, že jsem jako protekla, ale protože jsem neměla na sobě žádné menstruační pomůcky, jelikož jsem třeba ráno vstala, ještě jsem to nedostala, ale pak jsem to dostala v průběhu dne. Jakože
Jako, co vím, tak spousta žen u sebe nosí vždycky nějakou rezervní vložku nebo nějakou takovouhle záležitost. Ale pro nás muže je vysoce nekomfortní, když to máš jít koupit svojí partnerce, rozumíš? Mně se kdysi stalo, že bývalá přítelkyně doma neměla nic v zásobě, poprosila mě, já skočím do obchodu a mě tam chtěla půlka ženských zbalit, protože jsem odvážný chlap, který tyhle ty pomůcky hygienické jde koupit do obchodu. Chápeš? Ty byli úplně hotoví. Hej, to je Boris, takovýho frajera bych brala doma, prostě on jde v pohodě koupit ty tampony. Wow, a já úplně, hej, jako, to je pro mě. Ne, rozumíš, ale, jo, jako, jsme z toho takový nesví, jako neviděl bych kolem toho tabu, ale jsme z toho takový nesví, tyjo. Chápem, že se tu čeká, že bude mimovat, ale tak to je prostě věc, co se asi fakt stane, ne, mladým babám. To prostě čo se, bohužel, chápeš. To je, keď ideš prvýkrát hadi Elden Ring, tiež ti dá na ten 3 Sentinel asi 4000 krát, to sa proste stane. Jak ako bleed build na to? Ja mám z nej strašne, vieš, že jak je taká úplne usmiatá, neviem čo všetko. Ja som čakal. Téma menstruace je v komentářích. Přijde, že je v této době pořád tabu, což je strašná blbost. Já teda nevím, jako já jsem poměrně detabuizovaný člověk, který fakt jako v nácti se o tomhle s holkama normálně bavil. Možná proto z toho teďkom nejsem tak jako špatnej, tak jak Duklok, protože jsem neměl jenom ty svý věci jako, hele bráško, my jsme tady s klukama parta, kam holky nesměj, máme bunkr, máme heslo, heslo je maso, to bylo včera, tak dneska je máslo, aby se to dobře pamatovalo, víš jak. Ale je fakt, že do určité fáze můžeme být všichni jako extrovertní, nebo někteří extrovertní a zkušení a už jako proharcovaní světem, ale pořád jsou věci, které nás dokážou dostat do úzkých, u kterých se stydíš. A toto je třeba opravdu jedna z mála věcí. Jo? Já třeba si nejsem úplně jistý, jestli bych třeba byl i ochotný probírat s kýmkoliv takhle na internetu situaci, kdy je pro mě těžší se vyprázdnit a musím zatlačit tak moc, až se mi z toho zamotá hlava. Já to nechci srovnávat s tou menstruací, samozřejmě to ne, to bych ty ženy jakýmsi způsobem ponižoval, ale je to, u chlapů se říká, že když se ti svěří s tím, kam chodí dělat bobeček, kolikrát ho dělá a jaký přitom měl pocity, tak ti nejvíc věří. Pustil tě do své nejvíc insecure zóny a máš jeho plnou důvěru. Full trust. Rozumíš? Jo, takže jako úrovňově tím pocitem vybočení z té komfortní zóny je tohle toto ekvivalent. Jo? Já se něco dozvím, ale já jsem prostě to... Nejdeme kukať pár dva. Čau všichni, vítám vás u nového videa a dneska to bude teda další díl Girl Talku. A taky mě hodně mile překvapila vaše reakce na to video o ten druhý... Teda až na tu Dušanovu asi, že jo, počítal bych. Aha, no to teda i mě. A dokonce na to video udělal reakci Highset. Honzo. A tak Highset, u Highseta očekávám úplně normální reakci, on je takovej... Řekl bych, nekonfliktní, přátelský, vstřícný, chápavý. A navíc, co si budeme vykládat? Haj se to vy to jako sluštičce. Hodně seklo. Ne, dobrý, OK. Úplně nechápu ty přemrštěný reakce na Dukloka, že to pohnojil, dobrý, je to chlapák. Chlapácký chlapák, takovej, jako který ty... Citlivý témata fakt jako neřešil, neřeší, řešit nechce, no. Honza může za part 2, Honzo. Ale Hajzet je takové větší zlatíčko a... Ano, jako bych to nečekal. A... Hej, ale rozumíš, doslova Hajzet je jediný borec, který dokáže získat srdce ženy tím, že se převleče za tu ženu. Nedělám si srandu, myslím to vážně. Takhle ze začátku jsem tady chtěla zmínit... Já se taky budu muset převlíct za holku. Uděláme někdy nějaký takovej stream, já potřebuju být chodící mým, aby se se mnou, ale já už jsem ženatý, takže ono takové finále jedno, ale stejně bych chtěl být chodící mým, aby se mnou holky chtěli bavit. Žak. To story s tou školkou, protože po vydání tom videu mi došly fakt spoustu zpráv, buď to měli stejně a buď to, jakože si pamatuju, že taky začali ve školce. To byla posledná věc, co mi v školce napadla, chlapci.
Jo, tak jasně, že tebe ano, protože u tebe ta funkčnost těch orgánů je spojená s trošku něčím jiným, než s klikáním na myšku, že o tobě musí sestoupit jedno, druhý, musí to začít fungovat a teda přesto všechno nejsou výjimkou u malých chlapečků takový jako čoing, chápeš, jo, jako vstyčovák, ale to je takový jako fakt neškodný, to, co říkala ta holčina. Slyšel jsem o tom. A jinak u nás mužů je to stejný každý ráno, že jo? Miláčku. Běž se vyčůrat, ono ti to přejde. Víš jak? Jo? Ale přijde mi, že spíš jako ne, že bych chtěl Duklukovi dávat zabrat a říct mu, ale brácho, tak tohle si fakt pohnojil, tohle byl humus, prosím tě, jak se to chováš? Tak bych řekl, že... ranní stanovačka, ano, přesně tak, ano, tak jak je to v chatu. Že by možná mohlo zkusit být víc otevřené. Já opravdu nevím, jestli ve svým věku jsem zbytečně moc liberální, anebo jestli tyhleti mladší kluci ve svým věku jsou zbytečně moc konzervativní. Školky já jsem riešil iba, že kedy, já jsem nikdy nezaspal na henty, že máš spať po obědě. Já jsem tam zaspal možno 2-3 krát. Čo si ja aspoň pamätám, mne mamka tvrdí, že ma museli budiť, keď po mňa došli do školky, čo je podľa mňa, lebo ja si pamätám, že ja som čakal, kedy nás odtiaľ pustia von. A... Tak to muselo byť, malej kriminál, ne? Pro budoucí záporáky, Duklok, týho záporák, prostě. Aby som mohol vybehnúť z tej miestnosti, kde sa spí a klejmnúť si hráčky, s ktorými som zachcel hrať, lebo tam proste sme sa všetci byli o 3 postavičky. Tak to je jasný, tak to nebyla školka, to byl malej loch. Duklok už malej seděl. Action Manov ještě, kdo si pamětá Action Manov, moji boys? Nejlepší byl He-Man. Prove me wrong. Já si pamětám, že já jsem... Já vládnu silou! Prostě ráte, já jsem koukal na hodiny, že kedy nás tam pustia, aby som mohol si sklejmnúť svojho actionmana. K tému zažitku ze školky, pokud se pani učitelky aspoň trochu vyznali ve vývojové psychologii dětí, tak si o tobě určitě nic zlého nemysleli. Je to naprosto běžné stádium ve vývoji každého jedince. Fakt už v škôlke? Seriózně? Já jsem bol akože pozadu? A musím říct, že mě tohle fakt uklidnilo. To byl dobrý a valid point. Protože já jsem si dřív opravdu myslela, že to dělám jako sama. Ale zjišťuju, že to vlastně dělala většina z nás, jenom podle mě se to spousta lidí ani nepamatuje. Spousta chlapečků má takový strašně dobrý návyk, za který bych je plácal přes ruce, že choděj a tak jako nenápadně se furt za tu nudli potahujou, víš ne? Všimli jste si toho? To je hrozná hlína. Ne fakt? Si nedělám srandu. Jako když se na to zaměříš, tak v tu chvilku si říkáš, hej bro, už se na to vykašli, už to nedělej. Poink, poink. Však to není šit z guma do praku. Poink, poink. Hej, ještě jednou a já ti ho ustřihnu. Poink, poink. Tak a jdeme na to. Chápeš? Ne, Duklokovi bych fakt jako doporučil asi jako by takovej víc otevřený, prostě přístupnější. Hele, na druhé straně, co si tady poslechne o holkách, potom fakt může aplikovat ze svojí přítelkyní, aby ten lepší muž. A nebo si to... Ne si říkat, když to na holku přijde uprostřed toho užívání si a on se pak podívá do zrcadla tak, aby nepřemýšlel nad tím, jestli jí sežral nebo ne. Kamoško, si představ, že si ten učitel, co dává pozor na ty děti, jak spí a kuka, že všetci a ty iba. No nic, tak se přidám taky. Ježiš, to je strašné, to je fakt hrozné. Ptali jste se mě, jestli jsem iný nebo autý. Jestli je normální, když má... Čo? Tak počítal bych jako introvert a extrovert, ne, outrovert, jo. Extrovert. Já jsem ambivert, já jsem extrovert, který potřebuje mít svůj prostor, aby mohlo utíct a být chvilku sám. Nebude tu na to odpovědat, nebude tu na to odpovědat, že ne? A nebo jsem úplnej trotl a pochopil jsem to jinak. Jakože... Ach jo, sorry. Tohle bylo zlý, tohle bych měl asi vystřihnout, jo. Už to chápu. Já mě mohla napadnout, že když to bude Girl Talk, který je o erověcech, že to asi nebude se ptat na povahu. Jo, tak. A dámy a pánové, s tímhletím skončíme tohleto video. Duklokům,
ty buď víc otevřenej, tak asi na 3 prsty a já se jdu zakopat. A na YouTube budete odbírat, like, sdílejte tohleto video, přijďte za náma live na stream, na Twitch a řekněte mi kofí. A ty si strč ten komentář do špic. OK. Čau. Jo, to jsem fakt nechytil, no, tyjo. Tohle jsem nechytil, tyjo. Tohle jsem, vidíš to, ale to je aspoň vidět, že já jsem bezelstná duše. Na tyhle ty věci já myslím nikoli v první řadě. A to na to celou dobu koukám. Rip, bro. Oh my god, bro. Oh, hell no. A tohle byla poslední otázka, protože... Oh, prežili jsme. Ale dobré, gámo, prečo ne? Porí sa vôbec, akože oveľa radšej som, že táto čajka existuje, robí videjka, než je Foxová. Určite. Nie, že aj držím palce, to je dobré, aj dám odber. No je, presím odber, čo? Nech majú babi o čom konej sa dozvedieť. Chápeš, mne to strašne pripomína tohto, akože veľmi okrajovo a veľmi ako blurry, ale mi to, že počkaj, how to... To je čavo, čo urobil proste kanál. Že Dad, how do I? A je to kanál robený akoby na tutoriály pre chalošov, čo nemajú tátka, vieš? Že jak sa oholiť, jak si zaviazať kravatu, hej, alebo že jak one... Mimochom, ten Boris je obrovský populárny, jo. Upchatú vaňu vyriešiť, ako vymeniť koleso, vieš? Že taký vibe mám z toho pre tie baby. Možno až moc detailov, ale má to podobný tento vibe. Kľudne, nech proste fičí baba. Ja ako, toto nemá byť vôbec na to, že nech prestane, je to hrozné. Kľudne nech ide, len nech trošku zreže tie detaily svoje, lebo to je podľa mňa, že halus. Jo, ona môže byť dobrá v budúcnosti, aj držím palce, hoši. Ale viete, komu viacej držím palce? Sebe vo Valorante, takže Duklok plus Valorant, daj tam... OK, dobrý. Já bych řekl, že to nebylo špatný od Dukloka, rozhodně si za tohleto video nezasloužil bídu, jako z některých věcí tam byl jako evidentně hodně vyvedený z míry. Já jsem vyvedl z míry sám sebe, takže absolutně v pohodě. A tohleto to jako bylo OK, nechápu, proč za to dostal nějaký dis a hate v některých komunitách. Prostě berme to tak, že jsme se aktuálně dozvěděli od slečny strašně moc věcí, které jsme možná ani vědět nechtěli a nebo chtěli, a nebo jsme je už věděli, ale neměli jsme je v tomhletom podání, ale pro spoustu mladých holek, který jsou totálně clueless, je to dobrý, je to v pohodě, říkám. Od holky až moc detailu, to bych řekl jako stejný asi s Duklokem. A já tady nevidím nic, jako co by bylo vyloženě špatně, že by to šlo proti holkám, nebo že by tam nějak von zdisoval. A i ten konec byl cajk. Rozhodně lepší konec než ten můj. Já jsem si jako fest naběh. Takže Duklokovi oba dva palce nahoru, OK, a s váma se loučím. Čus.